Je podvečer a pivní patrola navštívila v Hradci Králové hospodu u dvora. Tak doufám, že sem nechodí jenom šlechta. No tak jmenuje se u dvora a jmenuje se, protože zaprvé se takhle jmenoval už předešlý léta, ještě za komunismu. A vlastně je to, že tady byl vlastně sběrný dvůr kdysi dávno pro město Hradec Králové, tak je to vlastně u dvora. Tak máme tady kozla desítku, gambrinus desítku, gambrinus dvanáctku a plzeň dvanáctku. A je to pivo stanku nebo je to pivo, který se zaváží normálně? Desítka kozel a desítka gambrinus je stanku, jinak je to klasicky ze sudu. Gambáč stanku. Ještě teda bych dodal, že máme černou, nebo černou ne, ale polotmavou, to no, taková no, syrok má věc, je to Master 13. Celkově jsou tady dvě místnosti, oddělený, pivnice, jídelna a kolem 150 míst. Přes léto je tady, jak jste si všimli, možná otvírací střecha a okna takové rozkládací, takže vlastně tady jako venku. Promiň, kámo, mám žízeň. Tak hospoda u dvora není jenom pro šlechtu, ale pro obyčejný lidi. Je krásně zařízená, má uvnitř otevírací střížku, pivo je čepovaný přímo z tanku, je výborný a utopenec je taky perfektní. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.